Vítám vás u dalšího dílu Vědárny. Mým dnešním hostem je režisérka třídílného seriálu Čechoslováci v Gulagu, který dělala pro Českou televizi, a velmi originálního biografického filmu Osm hlav šílenství. Vítám u nás Martu Novákovou. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pojďme začít u vašich začátků. Vůbec u začátku toho přemýšlení, proč film? Jak jste se dostala zrovna k tomu, že byste chtěla studovat a dělat film? Tak, no to je vlastně zvláštní. Já jsem o filmu, nikdy jsem to neměla tak, že bych od dětství věděla, na rozdíl od mé třeba spolužačky z FAMU a kamarádky, skvělé režisérky Miry Fornaj, ta od dětství věděla, že chci být režisérka. Tak já jsem to vůbec neměla. Je pravda, že jsem třeba od dětství inklinovala ke psaní, to je pravda, ale jinak v naší rodině byl ten kreativnější a talentovanější můj bratr, který prostě uměl kreslit, malovat. Já jsem měl hudební, nebo má hudební sluch, že jo? Já neumím ani zpívat, ani tančit, ani kreslit, ani nic, ani hrát na žádný hudební nástroj, ale ta potřeba vlastně něco vytvářet, respektive se vyjadřovat nějakým tím kreativním procesem, to je pravda, že to jsem tam asi od dětství měla a jenom jsem netušila, že bych se mohla vyjadřovat právě filmem. Mm-hmm. A k tomu filmu jsem se dostala teda úplně náhodou, když jsem měla nastoupit po střední škole na filozofickou fakultu na historii, tak jsem ale uviděla reklamu na Zlínskou filmovou školu. To bylo někdy v roce 94-95. Byla to tehdy jedna z prvních soukromých škol. Byla vlastně na svou dobu celkem drahá. No a já jsem musela rodičům oznámit, že nepůjdu na vlastně, mohli bychom říct, prestižní Karlovu univerzitu, která je zdarma, ale půjdu prostě do něčeho tak nejistého, do takového jako podivného, pochybného podniku, jako je soukromá filmová škola ve Zlíně, a oni mi budou platit školné. Mm-hmm. Tak se stalo prostě. Ale prosadila jste si to? A vlastně mě to asi nestálo ani zase nějaké velké úsilí, protože jednak teda v tu dobu rodiče už jsme úplně netrpěli nějakou nouzí, takže ty peníze možná nebyly takový problém. A asi je to zaujalo, takže mě v tom podpořili. Mm-hmm. Později jste tedy šla na filmovou režii na FAMU, kde mezi vašimi pedagogy byly třeba Karel Kachyňa nebo Jaromil Jireš. Jak na tyhle bardy nebo na tyhle ty mentory vzpomínáte? No zrovna Karel Kachyňa, to je zajímavá vzpomínka, protože on nastoupil na FAMU a už byl opravdu hodně starý. Takže ty naše režijní semináře, které trvaly třeba 4 hodiny, muselo to být pro něj náročné a pro nás taky, tak občas se tam projevovala, a teď to nemyslím nějak zlé, je to prostě logické, už nějaká senilita, že ho zapomínal, opakoval se, ale v okamžiku, kdy jsme začali rozebírat nějaký film nebo kdy se vyjadřoval k našim scénářům, tak přesně věděl, jak jsme to měli zpracované v předchozí verzi, jaká je změna, orientoval se prostě tam, kde byl doma, tak mu to pořád vlastně pálilo. Jo. Mm-hmm. Když to vidíte dnešníma očima, tak co pro vás bylo pro vaši tvorbu nejvíc formující právě z FAMU? To je dobrá otázka, na kterou nemám úplně hezkou odpověď. Já jsem FAMU neměla moc ráda. Mně se tam moc nelíbilo. Já jsem zažila FAMU ve dvou režimech. V takovém tom starém, dneska bychom řekli předbregantovském období, pro nezasvěcence vysvětlím, že v určitou chvíli nastoupil na FAMU nový děkan Michal Bregant, který je v současné době ředitel Národního filmového archivu, a mám pocit, že tu školu se svými spolupracovníky, vrstevníky, já nevím, tehdy to byli čtyřicátníci, možná, myslím si, že jim bylo třeba pod 50,
tak tu školu výrazně posunuli dopředu k moderní filmové škole. Ale to se nesetkávalo s takovým jako kladným přijetím u těch se starších pedagogů, nebo nemyslím jenom věkově, ale služebně, kterým se ty změny nelíbily, nevšem byly prodlouženy smlouvy, výuka se možná zpřísnila, takže se to nelíbilo ani všem studentům. Já za sebe, mě to teda postihlo až opravdu na konci studia, ale já jsem byla nadšená. Měla jsem pocit, že se ta škola otevřela, že konečně tam jde taky nejenom o natáčení filmu, ale o nějaký intelektuální rozvoj, což jsem do té doby neměla, a právě protože mě FAMU jaksi intelektuálně neuspokojovala, tak jsem se třeba ve druhém ročníku přihlásila na filozofickou fakultu na rusistiku a od třetího ročníku jsem souběžně studovala tyto dvě školy. Právě proto, že ta FAMU prostě mě v tomto směru neuspokojovala. A myslím si, že nástupem Michala Breganta a spol se to naopak jako tímto směrem výrazně posunulo. Někomu se to nelíbí, někomu se to líbí. Možná jste zaznamenali, že ty spory znovu doutnají, že jo, s nástupem nové paní děkanky Andreji Slovákové, která často bývá obviňována, že je takový jako nový Michal Bregant, ale je to prostě jenom důraz na to, aby ti studenti nebyli, jak se mnozí zaklínají tím řemeslem, tak aby nebyli pouhý řemeslníci, ale samozřejmě, aby o tom filmu uměli přemýšlet, že jo, a o těch svých námětech a tématech. Takže teď přesně nevím, jak zněla ta otázka, jak vzpomínám na FAMU, tak jako rozporuplně. Mm-hmm. Když jsem v jednom rozhovoru s režisérem, už si nepamatuju, který to byl, narazila na označení povaha, správná povaha na režiséra. Tak mě napadlo, je podle vás něco jako správná povaha pro toto povolání? To je dobrá otázka, nevím. Člověk by možná řekl vytrvalost, protože dělat film často není nic příjemného a vy musíte překonávat spoustu překážek, které nevždy souvisí se samotnou tvorbou, ale správná povaha. No tak máte režiséry výrazné extroverty, že jo, takzvané bohémy a podobně, ale pak máte taky výrazné introverty, takovou tu klidnou sílu. Nevím, asi je potřebná nějaká schopnost komunikace s jinými lidmi, ale to jsou všechno taková ta kliše, to mají všechny profese, kde prostě se sdružuje více lidí a vy to máte řídit, že jo. Ale já bych možná někdy řekla i opravdu ta vytrvalost, zdravá míra neústupnosti, no a potom asi zápal, ale to je to platí asi pro všechny, prostě, kteří něco vytváří, zápal a nějaká jako opravdovost, poctivost. Úplně v nejlepším případě je, když se podaří, že režisér schopen potlačit své ego a opravdu vlastně pak už jedná v zájmu ne sebe jako režiséra, ale v zájmu filmu. Někdo by řekl, že je to možná neoddělitelné. Já si myslím, že to oddělitelné je, že prostě musíte zapomenout na to, jak budete jo, že můžete třeba ve filmu nechat i ne úplně šikovně zrežírovanou sekvenci nějakou nebo scénu, ale v zájmu celku ji tam necháte prostě. Takže potlačit ego a jet, prostě už jde jenom o ten film, protože po vás zůstane ten film, na to pozadí se zapomene, že jo? Ale ten film je tady navždy. A liší se ty vlastnosti nutné k vykonávání režisérského povolání nějak pro režisérky, pro ženy? Je třeba mít něčeho víc nebo být třeba neústupnější, protože ono kolovaly takové ty teorie o tom, že mají hůře si získávají respekt, nebo že spíš štáb má tendenci je méně respektovat, že to je nějak zažité. No, Sandro, já nevím, jestli ta otázka není tak trochu
trochu klišé, ale... No mně totiž přijde kliše právě to, jak se o tom mluví, jak se k tomu zvlášť v dnešní době lidi vracejí, že prostě žena v tom řídícím postavení, že to máme zažité, že to prostě takhle je. A přijde mi to jako kliše, tak mě zajímalo, jak vy jako praktik se na to díváte. Tak já to dopovím. Vlastně možná ta otázka zní jako kliše, ale bohužel někdy... pořád ještě klišé není a bohužel asi je někdy na místě. V mém případě já si to neuvědomuji, jako, že by mně se něco takového dělo. Takže já s tím úplně nějakou osobní zkušenost nemám, ale taky vlastně nemohu úplně říct, že se to neděje. No dokonce si myslím, že se to děje vlastně, to je pravda, že se to děje, ale zase většinou ti režiséři, režisérky, prostě to musíte být nějaká osobnost, abyste toto zvládla, ale je pravda, že vás jako, pokud je někdo nějaká citlivější povaha, tak ho to může opravdu vydeptat. Ale já takovou, jako já osobní zkušenost nemám, jo? Ale na druhou stranu já mohu říkat, já nevím, mně se to neděje a pak třeba, kdybychom porovnali, teď půjdu takové praktické přízemní roviny, jo? Že kdybychom porovnali třeba můj honorář za hodinový dokument a honorář muže režiséra zhruba jako na stejné úrovni jako já, to, že to není ani nováček, ani nějaká hvězda, jo, tak bychom se možná někdy divili. Jo, ale zase já si říkám, možná to není tím gendrem, ale prostě třeba tím, že někdo si říct neumí a někdo si říct umí. Jo, že i žena si může umět říct o nějaký honorář tím, že prostě bohužel jako spousta těch tvůrců nad těmito věcmi tak jako velkoryse mávne rukou, že jo, nebo to neřeší, tak škodí sami sobě. Ale vím, že tady tyto případy jsou nejenom u filmu, v divadle a podobně, kdy prostě herci a režiséři v divadle, kteří jsou tam třeba i ve stálém angažmá, mají prostě nepochopitelně vyšší plat než jejich kolegyně ženy. Jo? A to je prostě i dnes v 21. století, to se prostě, dokonce bych řekla, běžně děje, ale já tu osobní zkušenost nemám a pokud ji mám, tak o ní nevím. Mm-hmm. Já si skoro říkám, že je tím pádem nebezpečné, že je to zaobalené jako kliše, protože tím pádem nad tím hodně lidí má tendenci, že může mávnout rukou, protože je to přece kliše a ta realita může být vlastně úplně jiná. To máte respektive... pravdu, vlastně... Máte pravdu. Ta otázka vlastně by nám dneska měla znít nepatřičně. Měla, tak. Ale bohužel je prostě pořád aktuální a vlastně jsme se takhle elegantně a nepřímo dostali k mému třeba chystanému projektu, který bude o nějaké emancipaci československých a českých žen od nějakých 40. let do současnosti a na tom je nejstrašnější, že stejné otázky, jako si klademe v prvním dílu ve 40. letech, tak my si je pořád ještě klademe potom i za těch 9 dílů v té současnosti. Jo. A stejné otázky si kladly třeba ženy i v meziválečném Československu a my si je klademe dodnes. A to je strašné zjištění. Tím pádem se ukazuje, že myšlení žen o ženách a o jejich situaci se vyvíjí, ale ta společnost jako by to nereflektovala. No, ano, já nevím, co si mám představit pod jako tím širokým pojmem společnost, protože přece jenom nějaké náznaky tady jsou, že jo, my se nějak posouváme už tím, že jsou tady určité organizace, hnutí a podobně, takže, ale ano, je to prostě strašně těžké to prosadit v nějakém obecném povědomí, ale na druhou stranu ta výměna
nebo ta reflexe je možná generační, protože dnešní muži, třicátníci a možná, že i někteří čtyřicátníci už to myšlení mají úplně jiné a vlastně vůbec nechápou, že by se mohlo myslet nějak jinak, že, jo? Že bychom mohli rozlišovat mezi mužem a ženou jako kvalitativně, tak to už naštěstí se u těch třicátníků, pětatřicátníků, řekla bych ve velké většině, ale nejsem si tím jistá, možná je to jenom bublina, kterou já mám někde na Facebooku a sleduju to, nevím, jestli to mohu prostě takhle zobecnit nebo přesáhnout na celou tu naši společnost, ale chci věřit, že prostě ještě nějakých 10-20 let, až vyhynou opravdu tady ti dinosauři, kteří to předali i svým dětem, tak tady bude jako generačně jiná společnost a snad se to výrazně, výrazně posune. Je pravda, že moje zkušenost třeba i s mladšími dívkami, dvacátnicemi, tak ty už velmi sebevědomě dokážou korigovat chování vůči sobě, že to až obdivuju. To, co já se musím učit, protože jsem ještě trošku z jiné doby, z jiného prostředí a z jiných reakcí ve společnosti, tak to obdivuju a myslím si, že ten posun opravdu je i vidět. Aspoň v mojí bublině teda taky. Když se vrátím k vašemu povolání režisérky, tak jak moc se liší představy, které jste měla třeba jako studentka a ta realita, kterou jste začala prožívat, když jste šla do praxe? V čem se to nejvíc lišilo? No, já vlastně... jaké já jsem měla představy o režii a o sobě jako o režisérce? No, rozhodně jsem si nemyslela, že budu točit tak málo, že mi každý film zabere skoro 10 let. Ale možná to jde ruku v ruce s tím, jak těžké je ty filmy financovat, respektive jak těžké je financovat filmy, které dělám já, ale já nevím, jak se to stalo. Já vlastně se nějak cíleně nevyhýbám nějakému mainstreamu a podobně, ale protože nemám třeba ty nabídky od producentů na takové projekty, anebo když jsem nějaké nabídky měla na takové mainstreamové projekty, tak jsem je odmítla, protože třeba mi nepřišly úplně dobré, protože já si myslím, že i mainstream může být jako chytrý a dobrý. Takže nakonec jsem nucená vlastně dělat autorské věci. Byť jako není to tak, že bych na tom trvala, že bych nebyla schopna natočit cizí scénář, ale nic jiného mi nezbývá. Tak to je možná něco, k čemu došlo, aniž bych to na začátku tak jako zamýšlela. Jo? Myslela jsem, že budu točit víc i podle jiných scénářů, ale buď mě nikdo neoslovuje, anebo když mě osloví, tak mě neosloví zase ta látka. No a proto mi to asi všechno tak dlouho trvá. No. Tak když si to musíte sama napsat, sama najít námět, tak to se protahuje. No, no a bohužel se pak jako ukáže, že si to pak musím sama, respektive s výraznou podporou i mého otce, potom dofinancovat. Jo? Že nemám úplně nejlepší zkušenosti s těmi producenty. Takže ono, ano, ta cesta je potom velmi trnitá a dlouhá a vyčerpávající. A která část vaší práce vám přijde nejnáročnější nebo nejvíc stresující? Nejvíc stresující pro mě je jednoznačně natáčení. A to proto, teď to řeknu tak jako ošklivě, ale berte to jako s nadsázkou, protože vám to tam vlastně všichni kazí. Jo? Vy něco 3 roky, 4 roky připravujete, píšete, chystáte podobně a pak se zjistí, že někdo zapomněl na nějakou rekvizitu, jo? Kterou prostě má dávno v seznamu ve složkách, že jo? Vy tam máte 4 roky a pak musíte improvizovat kvůli takovým hloupostem. Já samozřejmě
se nebráním kompromisům, kdy všichni víme, jaká je ta jako ekonomická situace a podobně, že takže ty podmínky nejsou úplně ideální a tomu se přizpůsobit umím. Jo? Vůbec mi nevadí ani nějaké punkové natáčení, ale samozřejmě odsud podsud a potom jsou to opravdu spíše ty lidské chyby. Vy na to najednou musíte reagovat a říkáte si, proč, ale já na to mám reagovat, že jo, na ničí prostě nespolehlivost, neschopnost, tak to je velmi takové jako ubíjející, stresující na druhou stranu a nechce se mi, prostě každé ráno se musím přemlouvat, abych na ten plac šla, nechce se mi, ale v okamžiku, kdy tam prostě vstoupím, tak se zapne, nějak jako naskočí nějaký adrenalin a jede to, jo, jede to, ale... Ano, natáčení je pro mě ta nejméně příjemná část. Mm-hmm. A jak jste zmiňovala to, jak to režisérům všichni ti lidé okolo kazí při natáčení, tak mě napadlo, hodně diváků nebo lajků se podivuje nad tím, že někteří režiséři mají kolem sebe ustálenou skupinu spolupracovníků, ať už herců nebo i co se týče štábu. Je to třeba proto, že už si tolik rozumí, že vědí, na co je kdo z nich vysazený, hlídají to víc, jsou více sehraní, anebo je tam ještě nějaký jiný důvod? Já si myslím, že je to z tohoto důvodu naprosto jako logicky, že jo. A myslím si, že to dělají i jiné obory, když jsme tady ve vědárně, že jo, tak já si myslím, že vědci taky si drží nějaký svůj tým, že jo, nevím, to je nějaký můj laický pohled a čas od času přizvete někoho nového, ale prostě nerozumím tomu, když se vám s někým velice dobře pracuje, tak není důvod ho měnit. I když možná někdy je, že si třeba řeknete, že byste chtěla vyzkoušet trošku jiný styl, jo? Tak se buď domluvíte s tím vaším kolegou stálým, že to zkusíte, anebo vyhledáte prostě někoho nového, kdo k tomu stylu, který vy si chcete třeba vyzkoušet, má blíž. Jo? Jsou to dvě varianty, obě dvě legitimní, takže si dovedu představit i tu druhou, že zkusíte někoho nového, ale vlastně já sama mám jako 2-3 spolupracovníky, o kterých vím, že budou u všech mých projektů, budou chtít tak. V jednom rozhovoru s vámi vás novinářka nazvala dokumentaristkou. A vy jste ji opravila, že vy jste tedy filmová režisérka, že byste si nedovolila nazývat se dokumentaristkou. Tak třeba pro laiky, kterým to splývá, anebo si řeknou, tak režie Čechoslováků v Gulagu, jestli to z člověka dělá nebo nedělá dokumentaristu nebo tku. Tak jak to vlastně je tady s tím dokumentaristou? No úplně nejhorší je, já to zase zobecním, že každý, kdokoliv, kdo něco natočí, je okamžitě režisér. Je, jo, ale taky není. Jo, prostě, ano, natočíte film, režírujete film, takže jste režisér. V tom nejširším smyslu toho slova. Ale pak můžete být ještě jiný režisér, že jo, jestli chápete, kam tím mířím. No já mám obecně k dokumentu, já si na to vzpomínám, mě to potom mrzelo, ale já sama se považuji spíš za režisérku hraných filmů, nejenom proto, že jsem vystudovala katedru hrané režie. Na druhou stranu si můžeme říct, že nejlepší nebo jedni z nejvýraznějších režisérů hraných filmů třeba v 90. letech nebo v 0. letech byli absolventi katedry dokumentu. Vlastně takhle naopak, ale já mám prostě k dokumentaristům obrovský respekt a zároveň vůbec nechápu, jak to dělají. Já prostě nechápu projekty, kdy dlouho něco pozorujete a v té střižně z toho vznikne ten film. Vy můžete mít nějaké téma pod tímto tématem vlastně určitým způsobem snímáte určité vlastně věci a výjevy, ale až v té ale vlastně musíte doufat, že se něco stane prostě před tou kamerou. A to já neumím. Já mám ráda věci perfektně připravené. Musím vědět od začátku, k čemu směřuju, co chci říct,
A to neznamená, že bych na tom place potom neimprovizovala, ale já potřebuju ten jasný základ, já mám prostě vždycky přesné storyboardy, všechno, ale samozřejmě mě může inspirovat kameraman, herci mě mohou inspirovat, takže se může něco změnit. Ve střižně se ty filmy taky výrazně mění, že jo? Jenom aby si třeba diváci, posluchači uvědomili, že ve střižně je možné nejenom se zbavit některých scén, u kterých jste před natáčením jako přesvědčení stoprocentně, že tam budou, že jo? Kdybyste o tom přesvědčení nebyli, tak je netočíte, ale můžete vystříhat třeba celou postavu, že jo, z toho filmu. Něco, co se mi na začátku, nebo co mi přišlo úplně nepochopitelné, že jsem se vždycky říkala, že já to budu mít tak připravené, tak to tak bude, ale už třeba jenom u mého debitu, vlastně celovečerního filmu Marta, tak naše verze nula, taková první verze střihu, měla 2 hodiny a ten film má ve výsledku 77 minut. To znamená téměř 50% materiálu vlastně, že děje ze scénáře šlo někam pryč. A z nějakého důvodu, protože jsme prostě třeba chtěli ten děj nějak zkoncentrovat, že jo, a podobně, takže jsme se zbavovali, řekli bychom, balastu, ale to byl prostě poctivě a dobře natočený materiál, jenom vlastně zase, jak říkám, jak jsem na začátku říkala, vždycky je, vlastně musíte myslet už jenom na ten film, aby byl co nejlepší. To znamená, já vůbec nemám problém vyhazovat třeba skvěle natočený materiál. Mm. S tím nemám vůbec problém, pokud je to pro dobro toho filmu. Takže teď nevím, na co jsem odpovídala. Ale berte jste to jako povídání, od na otázku se nemusíte. Počkejte, jo, na ten dokument. Jo, ano, dokumentarista. Ano. Jo, no a právě, že ti dokumentaristi, pokud dělají takový ten pozorovací dokument, že jo, tak velice často musí mít nějakou prostě intuici a já si nejsem úplně jistá, jestli já ji mám, nebo jestli mám na to ty nervy, jo, takže já jsem i ty Čechoslováky v Gulagu pojala jako, mám pocit, skoro jako hraný film, jako příběh. Strašně dlouho mi trvalo, než jsem přišla na ten způsob, jak to vlastně dělat, jak to vyprávět. Byl to asi můj nejnáročnější projekt. Vznikal převážně teda pak v té střižně, kde se neustále měnili dokonce i hrdinové a podobně. Ale protože jak chcete pojmout tak jako široké téma Čechoslováci v Gulagu, jo? To prostě jdete od ještě od Rakouska-Uherska, kdy prostě nějací Češi, že jo, přicházeli do carského Ruska, pak se dostali po roce 17 do těch táborů a do těch táborů se dostávali až třeba ještě po druhé světové válce a podobně. A jak tady toto období a ty nejrůznější etapy a důvody, kdo se tam z jakého důvodu dostával, jak to vlastně pojmout, jestli to chcete dělat tematicky nebo chronologicky, tak myslím si, že to nejtěžší na tom projektu bylo najít k tomu ten klíč. A potom jsme se museli popasovat s naprostým minimem nějakých filmových záběrů archivních. Takže jsme se uchýlili k těm animacím a podobně, a k takovým těm výtvarným jako projevům. No a najednou už to pro mě byl skoro jako hraný film. Mhm. Takže když já se vymezuji vůči tomu, jestli jsem dokumentaristka nebo ne, samozřejmě to označení od té paní novinářky bylo legitimní, ale já se tak necítím. Mm-hmm. U těch Čechoslováků, když už jste k ním přišla, tak mě napadá, vy jste, váš tým pracoval i s pamětníky, s jejich vzpomínkami. A říkala jsem si, že to musí být dost náročné zpracovávat tenhle materiál, protože jednak uběhlo spousta času od těch zážitků a taky ti lidé to zpravidla nevyprávějí jednou, ale stane se to takovým jako ustáleným příběhem, který se může možná po čase trošku měnit. Takže v čem je to problematické pracovat s pamětníky a v čem je to zase naopak velké plus pro vás jako pro tvůrce?
No, vy jste to vlastně řekla a naprosto přesně. Já jsem měla takový, ne že by to byl spor, ale historikům Adamovi Hradilkovi a Honzovi Dvořákovi z Ústru a Štěpánu Černouškovi, taky tehdy ještě z Ústru, bylo strašně líto, že já v tom, nebo na začátku jejich představa byla, že budeme pracovat s pamětníky, jo, že je dostaneme před tu kameru. Ale právě z těchto důvodů, které jste řekla, čili, že ti pamětníci to vyprávějí třeba už po 10., po 20., jo, a už je to skoro takové ustálené vyprávění, kde oni se rozpláčí přesně na tom jednom místě, ale to neznamená, že by to znovu a znovu neprožívali, jo, ale už i oni si vytvořili pro sebe nějakou legendu, přesně vědí, kdy, co, jak funguje, mají to naučené. Už to není ta autentická zpověď, jako když třeba ji zaznamenávali historici, kteří tam přišli poprvé jenom s diktafonem, že jo, a nahrávali to. Takže z tohoto důvodu mně to nepřišlo úplně přesvědčivé a raději jsem pracovala jenom s těmi jejich výpověďmi, takže jsem je prostě zakomponovala do komentáře, že jo, nebo že jsme je znovu namluvili, ale nepracovala jsem se samotnými těmi pamětníky, což samozřejmě je škoda, protože mohli být, že jo, uchováni, že jo, zase na věčné časy v nějakém filmu, projektu, ale zase musím si říct, co je nejlepší pro ten film. Jestli to točíme z nějaké piety vůči těm pamětníkům, což taky se může, že jo, mohou být takové projekty, ale zrovna náš projekt takový nebyl a takže když to řeknu v uvozovkách jako pragmaticky, možná až jako krutě, takže vlastně já jsem tam v této podobě ty pamětníky nepotřebovala a nechtěla, ale to už se bavíme na úrovni, jo, že se bavíme o té tvorbě a já vám ji tady vysvětluju. Nesnažím se být nějak kulantní a podobně, ale tak o tom asi ten náš pořad je, že, jo, že se pokoušíme proniknout do toho, teda, jak se to, jak vlastně třeba ten tvůrce o tom přemýšlí. Určitě, přesně tak. Mají všichni, kteří přežili gulagy, něco společného? Protože ty příběhy, ti lidi jsou velice různí z různého prostředí, ale je něco, co sdílejí úplně všichni? Třeba něco, co jim umožnilo přežít? No, možná ještě před 5 lety bych vám na tuto otázku měla perfektně odpovědět. Dneska už asi ne. Nechci teď tady tahat z rukávu, jo, nějakou odpověď jenom proto, abych vám odpověděla. Já si to teď nevybavím. Vlastně na jednu stranu bych vám řekla určitě ano. A matně si vzpomínám, že jo, na všechny ty memoáry, které jsem četla a všechny ty výpovědi těch pamětníků, ale vlastně jste mě teď zaskočila, já už neumím vám odpovědět. Mě totiž napadlo, že bez štěstí se asi takové místo nedá přežít. Chápu, že třeba nějaká vnitřní síla nebo cíle vědomost, zarputilost, člověk si určí cíl a ten ho pomůže, jako, pomůže mu přežít jakoukoliv situaci. Ale stejně si říkám, že je tolik věcí, které ty lidi nemohli ovlivnit. Že bez nějakého neurčeného elementu toho štěstí, když to tak nazvu, protože nevím, nemám pro to lepší slovo, že to je asi jediné, co mě napadá jako laika, jako člověka, který jenom sledoval ten dokument, vnímal to z televize. No, já vám, ano, jako vy jste si vlastně i odpověděla, jo, stejně takhle jsem vám mohla odpovědět i já, vlastně každý by takhle dokázal asi odpovědět, když se zamyslí, že jo, jak přežít, a v tom případě si pojďme říct, to nemusel být jenom pracovní tábor Gulagu, to mohly být koncentrační, že jo, prostě fašistické tábory, německé koncentrační tábory, jo, to je prostě taková obecná odpověď, ano, ale já to neumím takhle zobecnit, jo, nebo když jste se ptala, jestli konkrétně tady tito vězni těch pracovních táborů komunistických měli něco. Já na to v tuto chvíli neumím odpovědět.
A nechtěla jsem odpovídat tady takovou tou obecnou. Jasně. Je fakt, že to asi napadne každého diváka. Pojďme teď ještě k tomu řemeslu, k tomu, co je na něm náročné takhle zvenku pro nás laiky, kteří jsme nikdy nic nerežírovali. Tak udržet v hlavě celek, ale zároveň se ten film vždycky vyrábí od dílčích částí. Že se točí postupně, skládá se to postupně a vlastně až na konci toho procesu ve střižně se nějak začne skládat celek. Jak náročné je udržet v hlavě jak hlídání částí, tak to, jak to pravděpodobně zapadne do celku, který ještě nevznikl. No a já ještě dodám, že vy jste říkala, točí se postupně a já dodávám a ne, ale nechronologicky. Nechronologicky, že to ještě k tomu. Začínat koncem a končit začátkem, jo. Ale já si myslím, že to zase až tak náročné není, musíte se prostě koncentrovat, jo. Musíte se koncentrovat, připravovat, vědět, co točíte, umět to předat těm hercům, v jaké prostě fázi příběhu se natáčejí. Dobří herci si to umějí taky hlídat sami, že si udělají nějakou přímku té své role a vědí, kde se třeba emočně zrovna nacházejí a podobně. To vy samozřejmě taky musíte hlídat, ale nepřijde mi to na tomto nejtěžší. To je prostě takový, to je způsob té práce a stačí se jenom koncentrovat, neustále si to ale, že jo, sám sobě připomínat, co předchází tomuto záběru, co po něm následuje. Jo. Jako ano, říkáte to vlastně správně, nesoustředit se jenom na ten okamžik, ale pořád si to, neustále si to vlastně vkládat nebo hlídat to v tom kontextu. No ale co je na tom filmu a na tom procesu vlastně úplně nejstrašnější, že vy prostě do poslední chvíle nevíte, jestli to bude fungovat. Jo? Jako vy podle scénáře a podobně tušíte, že by mělo, že jo? Nebo jste přesvědčeni o tom, že by to přece mělo fungovat. Ale prostě je tam tolik podivných faktorů, že vlastně ten film je tak jako nejistý. Jo? Protože jak se může stát, že skvělí světoví režiséři natočí tu a tam nějaký propadák. Jo? Jak se to může stát? Já nevím. Je to prostě tak nejisté. No, oni si to určitě neplánovali, že teď... Si neplánujete, že natočíte špatně. To nedám, no. A někdo řekne, dobře, tak nebyl dobrý scénář. Ale co když byl dobrý scénář? Tak to nezvládl režisér. No a co to znamená vlastně nezvládl? Jo? Nebo a byly ty podmínky, jestli byly dobré podmínky, nebyly dobré podmínky, nebo prostě to prostě do sebe nezapadlo. To je něco, co je vlastně obrovská záhada. Ale na druhou stranu musím říct, že když už jste třeba u nějaké první, dokonce u první, druhé verze střihu, tak zase poznáte, že to funguje. Že do poslední chvíle nevíte, to myslím právě do nějaké té první, druhé verze ve střižně, a pak ale zjistíte, že se to třeba povedlo, že se tam něco dostalo, ale, a pak je tady jako další faktor, do poslední chvíle vy nevíte, jak na to budou reagovat diváci. Tady já bych mohla říct, že vlastně to třeba pro mě není vůbec důležité a teď to nemyslím nějak přezíravě, že jo, prostě jako já chci udělat nejlepší film na světě vždycky, že jo, ale takže já řeším ale jenom to, co já sama jsem schopna ovlivnit. Já neumím ovlivnit bohužel reakce diváků, jak se na ten film napojí, nenapojí. To znamená, to, že mě nezajímají reakce diváků, to neříkám z nějakého prostě snobského důvodu, že by mi to bylo jedno. Samozřejmě, že bych chtěla, aby se mé filmy líbily úplně všem na světě, že jo? Ale to prostě není možné, žádné umělecké dílo, že jo? Není prostě možné, abyste oslovili úplně všechny. To je faktor prostě, který tvůrce neovlivní, takže možná je dobré se naučit to přijmout, že to jde vlastně mimo vás. Mm-hmm. Stejně tak jdou mimo vás i reakce na film, které začnou vycházet ať už od
anonymních kritiků někde na sítích, na různých webech nebo od filmových kritiků. Tam se dost často řeší třeba pro mě hodně tajemná věc a to je odstup od látky u režiséra speciálně. Když si říkám, když už se pouští do natáčení filmu, do zpracování nějaké látky, tak tím musí být připraven se do toho tolik ponořit, aby to mohl několik let zpracovávat, tak je trošku zvláštní chtít po něm odstup. Na druhou stranu rozumím tomu, že v určitých fázích je třeba se na to podívat na ten celek, který vzniká, což může být to, o čem se mluví v tom odstupu? Nebo vysvětlete mi, jak to je s odstupem od látky z pozice režiséra? No to já možná taky úplně nevím, co to znamená odstup od látky, ale je to možná už jsem tady o tom mluvila, naprosto potlačit to své ego, já nevím, osobnostní, nebo prostě, já nevím, jako režijní a pořád myslet na ten film jako na nějakou samostatnou jednotku, která s váma nemá co dočinění. Že, jo, mluvíme už o té postprodukci, už jsme ve střižně. Vy jste samozřejmě si jako vytrpěla to šílené, přežila jste to šílené natáčení, tak je pak dobré nejít, že jo, to režiséři dělají většinou, že nejdou do střižny hned, ale mají třeba měsíc, dva měsíce pauzu a pak jdou stříhat. Tam máte samozřejmě skvělého partnera střihače, který tam není jenom proto, že obsluhuje prostě ten software, že jo? Ale je to taky velmi kreativní bytost, je to zároveň nějaký dramaturg. Pak máte k dispozici právě nějakého dramaturga, a třeba i pár přátel, jejichž názor vás zajímá, takže jim třeba že pustíte nějaký sestřih a to všechno vám jako pomáhá, nebo ty jejich reakce vám pomáhají při té tvorbě určitě, abyste si třeba netrvali na něčem, co máte pocit, že je přece pochopitelné a zjistíte, že je to nepřenosné třeba, jo, nebo že to tak vnímáte jenom vy, tak si samozřejmě musíte říct, že je asi někde problém. Takže ten odstup, já taky nevím úplně, jako, co to znamená, tak má chirurg odstup, když operuje? Jo, jako... A hlavně má ho mít? No a má ho kdo, mít, kdo to jo, po něm má chtít? No, to je otázka. Jako já si myslím, že tam je důležitý odstup sám od sebe. Jo, jako sám od sebe. To je to potlačení toho ega, ale jako prostě ten film děláte, nebo já doufám, že většina režisérů tak pracuje, že to děláte jako s největším zápalem, jako kdyby šlo prostě o život. Jo, a zároveň, ale to je pravda, no. Možná nějaký jako nadhled, teď bychom tady mohli slovíčkařit, jaký je rozdíl mezi odstupem a nadhledem, já nevím, no prostě jde pořád o to vnímat ten film jako celek, samostatnou jednotku, která jde mimo vás, ale vy jste pověřená od toho, abyste vlastně ji dala dohromady tak nejlíp, jak si to vyžaduje ona vlastně, ne jak, tak ne, jako jak vy umíte, jo, ale zase se potlačit a je to takové, jako takové řeči, že jako dílo si řekne samo, ale někdy vlastně ano, jo, vy máte nějaký příběh, který tvarujete, nějaké téma, které se snažíte sdělit a vlastně vaším úkolem je to jenom jako naplnit. No. Mm-hmm. Díváte se někdy na své věci po té, co už je dokončíte a už jsou třeba nějakou dobu venku? Bohužel ano, protože učím, tak já každý rok studentům prvního ročníku pouštím svůj debut, aby pochopili, jaké filmy si na mých přednáškách budeme pouštět, jak o tom filmu budeme přemýšlet a podobně, tak jim pouštím tu svoji Martu, což je vlastně takové klasické drama, komorní, ale přece jenom se tam, že jo, víc jako dbá na ten filmový jazyk, na vyprávění obrazem a podobně.
A takže každý rok já tu Martu vidím a mám vždycky, každý rok mám jiné reakce. Někdy si řeknu, no teda kurňa, to jsem fakt natočila jako dobrý film. Příští rok se strašně stydím, jak jsem něco takového mohla natočit, jak jsem něco takového mohla dopustit vůbec. Za rok si zase řeknu, no není to špatný film, no, takže se to proměňuje. Teď zrovna jsem chystala něco k Osmi hlavám a musela jsem si vlastně kousek pustit. A teď jsem se to pouštěla a ještě si dám tohle, ještě si dám tohle. Tak jsem se do toho zase dostala a pak tam došlo na nějakou scénu a to jsem se strašně zastyděla, jak jsem něco takového mohla vůbec jako pustit. Takže ty mé reakce jsou proměnlivé. Jak dlouho ve vás film žije po tom, co ho dokončíte? Je tam ještě nějaká doba, kdy ho v sobě máte a utíkají vám k němu myšlenky, k tomu námětu, k té látce? No, já mám pocit, že všechny ty filmy prožívám tak, jak je prožívat mám v té určité fázi. Jo? Takže když je příprava, tak jsem úplně ponořená, že jo, do těch rešerší a podobně, když se píše ten scénář. Když se už jako natáčí, tak jsem ponořená do těch realizačních věcí, že jo, do těch filmařských a podobně. No a když je po filmu, tak se ho, ano, musím nějakým způsobem zbavit. To je pravda. Nevím přesně, co tím myslím, ale je to tak, že neumím asi hned po premiéře začít uvažovat o dalším projektu. Mm-hmm. Nedej bože připravovat nějaký projekt během natáčení zrovna nějakého filmu, což prostě spousta režisérů dělá a umějí to a to já velmi obdivuju. Ale paradoxně třeba Osm hlav šílenství, protože se ten film dělal tak strašně dlouho, tak se nakonec potkal s tou třídílnou minisérií Čechoslováci v Gulagu a vlastně se dodělávaly oba ty projekty souběžně. To bylo celkem peklo a je pravda, že Osm hlav šílenství mělo premiéru v říjnu 2017 a Čechoslováci v Gulagu měli premiéru v říjnu 2017. No, takže to vyšlo tak nejhůř, jak mohlo. No, ano. Ale ano, nějak se toho filmu musím zbavit. Asi emočně a tak jako je to věc, kterou jste vlastně žila, že jo, třeba těch skoro 10 let, jo, jako takže to trvá a třeba v případě Osmi hlav, neříkám, že to bylo kvůli Osmi hlavám nebo těm Čechoslovákům, ale trvalo mi třeba 2 roky, než vůbec se dostavili nějaké relevantní nápady na další projekty. Mm-hmm. Během těch 2 let jsem samozřejmě z povinnosti občas jako napsala nějaký námět, že jo, nebo takové to cílené čtení, že jo, že čtete naše autory současné a podobně s nadějí, že třeba vás něco upoutá na nějakou adaptaci, jo? Ale je to takové to povinné cílené čtení, ale myslím si, že člověk pozná, kdy vlastně ho napadl nějaký nápad, jo? Kdy se ho dotkne nějaké téma tak výrazně, že mu to stojí třeba za těch dalších 7-8 let života. Tak. Trochu mi to připomíná rozcházení a znovu zamilovávání se. Že člověk potřebuje nějaký čas ukončit něco, aby pak byl připravený naplno se ponořit do něčeho nového. Je to možné. Tak, to byla trošku zbytečná romantizující vložka. Pojďme zůstat u toho námětu. Když jsme teď vlastně dokončili jsme film, byla premiéra, teď už jsme připraveni na nový námět, tak co všechno zvažujete, když vás něco zaujme, tak co všechno vám potom běží prakticky hlavou, ještě než se rozhodnete, jestli ano nebo ne? Na základě čeho to je? Úplně jako jediná zásadní otázka. Jsem ochotná tomuto ani ne tak někdy námětu, někdy tématu obětovat 9 let života. Mm-hmm. To je úplně jako zásadní. A já nemám problém, znovu říkám, jo, natočit třeba nějakou lehkou komedii, když budu vědět, že mi zabere 2 roky života. Jo? Protože opravdu film od začátku až do konce
jsou minimálně 2 roky, když všechno funguje, jak má financování, zafinancování toho projektu a tedy, tak jsou to minimálně ty 2 roky. A já nemám problém obětovat 2 roky svého života něčemu, co nemusí mít až jako nějaké fatální poselství, ale já si myslím, že i lehká komedie v sobě může mít jako zajímavá témata, jo? Že to nemusí být jenom jako prázdná řachanda, ale že to můžete, že i do takových filmů a právě, že to jsou ty nejlepší žánrové filmy, že, jo? Že právě v sobě mají, není to jenom ta legrace, ale mají v sobě zajímavá a celkem závažná témata, jenom podaná v určitém žánru, jo? Ale to z těch jako skvělých mainstreamů činí ty skvělé mainstreamy, že mají ten přesah prostě. Tak ale jo, nemám problém s něčím takovým. 2 roky budu dělat tady tohle téma, tenhle námět. Že to může být ta zakázka, jo. Ale když by to měl být můj projekt, který já si vybírám, že na něm budu pracovat, tak opravdu tam musí... Mě to musí stát za těch 9 let toho života, toho úsilí, vlastně tomu věnovat. Mm-hmm. Když vezmeme náměty typu Čechoslováci v Gulagu, řešíte i třeba to, jestli je tam ještě co nového objevit, říct, jestli už to nebylo z mnoha stran prozkoumáno, jestli je to vůbec ještě živoucí téma? Dobrá otázka, jenom se vrátím. Mimochodem, Čechoslováci v Gulagu byli zakázka, jo? Že to mě oslovil ten Ústav totalitních režimů a Česká televize, takže vlastně to nebyl můj autorský nějaký srdcový projekt, ale je to logické. Já jsem zrovna dělala, že jo, film, který se mimochodem odehrává samozřejmě v těch sovětských lágrech, že jo, hlavní hrdinka, takzvaná lágrová básnířka, takže To propojení bylo logické, ale byla to vlastně zakázka. A teď k vaší otázce. No, to je to právě. Vy si musíte klást tuto otázku, jak ten film už mohl... Já si myslím, že byly natočeny 100 filmů právě o Gulagu, jo, nebo o holokaustu. Takže dnes je podle mě tvůrce téměř jako povinen přemýšlet o tom, jak to uchopit jinak. Ale teď to samozřejmě neznamená, že musíte za každou cenu ty věci dělat jinak. No ale pak se teda ptám, stejně jako vy, jestli to má ještě smysl. Jo? Jako proč točit 1001. film o holokaustu, kde ty příběhy a teď jako s prominutím opravdu jsou, já to teď velmi zjednoduším, na jedno brdo, vždycky je tam utrpení, strašná jako bolest, zároveň někdy tam může být štěstí, že jo, nějaká ta radost z toho přežití, ale takže ty emoce jsou tam vždycky stejné a je to hrozné, že to teď takhle zobecním, ale rozumíme si, jo? Je to prostě, to je dané prostě, to je dané. Ono takhle se rozhoduje vlastně i divák, když vidí program v kině nebo vidí program v televizi, tak si říká, chci se dívat na, já nevím, třeba 60. film o holokaustu. To je úplně stejná selekce. Ano, přesně. Já jsem si nikdy nemyslela, že já to takhle budu mít a mám to přesně tak, jo. Jako chci se dívat znovu na takový a takový film o lágrech, no nevím prostě, nechci asi, jo. Takže vždycky, aby to mělo nějaký smysl, tak je dobré to prostě hledat nějaké to jako jiné uchopení toho tématu. No. A když ho člověk najde, tak do toho jde? No, na druhou stranu třeba buďme konkrétní, právě Čechoslováci v Gulagu, oni vlastně, to téma není úplně zpracováno filmařsky u nás. A pokud je zpracováno literárně, tak opravdu spíše pro tu odbornou veřejnost, jo, jako práce Mečislava Boráka z Opavské univerzity,
tak ty nejsou úplně v širokém povědomí. Jo? My dneska, to je stejný případ jako například, teď je takový bestseller, že jo, Šikmý kostel Karin Lednické, a to je jako neuvěřitelně důležitý počin pro tu obecnou veřejnost, ale samozřejmě ta odborná veřejnost, že jo, nebo lidé, kteří se nějakým způsobem zabývají o historii, tak toto dávno vědí, že jo, jo? To není nějaká novinka, nebo vůbec vypořádání se s naším vyhnáním Němců, že jo, to pořád taky není úplně v obecném povědomí, možná ano díky Kateřině Tučkové, že jo, a jejím románům konečně se to dostává do obecnějšího povědomí, ale pořád ještě ne do obecného. Stejně tak ta severní Morava, to Slezsko a to Polsko, že jo. Jsou vlastně takovéto projekty jsou velmi důležité pro tu popularizaci a pro to, aby se to dostalo do obecného povědomí, abychom pořád neomílali, teď zdánlivě odboču, takovou takové ty naučené dějiny. Podívejte se, jak my pořád vykládáme výsledky druhé světové války, jo? Jak se zdráháme i po, teď to nespočítám, po téměř 80 letech, máme problém pojmenovávat ty věci pravými jmény, protože jsme se kdysi, naši rodiče i my jsme se učili, že Sovětský svaz nás, Rudá armáda nás osvobozovala, podobně a podobně, vyhráli přece válku. Ano, Sovětský svaz byl mezi spojenci, že jo, jako se spojenci porazili Hitlera, ale jakým způsobem, jeden ukrajinský profesor řekl, no jeden okupant odešel a druhý přišel, že jo. Sovětský svaz osvobozoval a zároveň okupoval ta osvobozená území. A my s tím pořád máme problém, mají s tím problém i politici, že jo, prostě je to je, jako kdyby to byla nějaká skandální interpretace, ale to není nic, že byste musel být nějaký jako rusofob, jo, to je prostě normální interpretace, nebo prostě výklad toho, co se dělo, jo, a máme s tím problém, a nerozumím tomu, zase se dostáváme k tomu, o čem jsme hovořili na začátku, jak vlastně to je to téma nějaké rovnosti, že jo, ženy, muži, tak tady je to taky nějak, jak máme jako zažitou ten výklad té vlastně nedávné minulosti a my s tím máme problém. A možná, že je to pochopitelné, protože strašně těžko se zbavujete něčeho, jako čemu jste věřil nebo na co jste byl zvyklý, byl to prostě obecně platný nějaký výklad těch událostí. Já vlastně vždycky přemýšlím, proč i třeba velmi vzdělaní lidé a inteligentní, tak jako zpravidla nebo občas jako velmi prudce reagují na některé změny, které sebou nese, ale vlastně ta naše doba, typu teď zdánlivě přeskočím úplně, nebo přeskočím na něco, co vlastně je zdánlivě z úplně jiného soudku, typu manželství pro všechny. Jo. A teď vlastně si řešíte, proč to někomu vadí, ale pak si řeknu, no jo, ale i v roce 1918 někomu strašně vadilo volební právo pro ženy, něco, co je pro nás úplně normální, už to je úplně jako si ani neumíme představit, že to mohlo být jinak. A říkáme si, no ale to byli nějací zaostalci, že jo, kteří prostě byli proti volebnímu právu pro ženy, to je přece úplně normální. No nebyli to zaostalci, byli to univerzitní profesoři, byli to vzdělaní lidé a zase si říkám, možná je to pochopitelné, protože prostě velice těžko přijímáte změny něčeho prostě daného, nějaké vaší jistoty. Jo. Takže já si taky říkám, proč jako komu mohou vadit prostě, může vadit agenda manželství pro všechny a podobně. Komu to může vadit, co to, čemu to vadí, ale vlastně, a jsou to zase, že jo, inteligentní lidé, hodní lidé a teda, no protože je strašně těžké
se na to osobně nastavit, že vlastně. Jste celý život žil v něčem, co bylo dané, a teď je tady nějaký pokrok a pokrok nezastavíš, že jo? A vy se tomu vlastně nějak jako bráníte a vymezujete, a tak si říkám, no jo, já ty lidi opravdu nemohu jako považovat za hlupáky, protože je to nějaká možná jenom přirozená obrana, protože se vám jako mění svět, na který jste zvyklí. Tak teď nevím, jak jsem se zase k takové úvaze dostala, od jaké vaší otázky. Stejně teď budeme přicházet přes hranice. Půjdeme do Ruska, které je spjato s velkou částí vaší tvorby. A vůbec studovala jste i rusistiku, což předpokládám bylo na základě nějakého zájmu, něčeho, co vás přitáhlo k té zemi, což třeba u mě na gymnáziu byla literatura a hudba, po případě balet, kdy jsem začala vůbec vnímat nějak blíž, že existuje Rusko právě skrze umělce. A můj vztah se potom samozřejmě hodně měnil tím, jak se objevovaly nové informace, jak jsem četla knihu Aně Politkovské. A jak se vyvíjel váš vztah k Rusku? Jakými fázemi jste si prošla a kde jsme dneska? No, můj vztah k Rusku začal někdy možná ještě na základní škole, protože prostě jsme měli v naší rodinné knihovně ty Anny Kareniny a ty Vojny a míry, že jo, a ty Mrtvé duše, a já jsem to začala číst asi dřív, než jako by bylo zdrávo. To znamená, pak jsem to v určitém věku musela číst znovu a znovu, že jo? Protože jinak čtete třeba Vojnu a mír v 15 a jinak ji pak čtete třeba ve 20 nebo Dostojevského samozřejmě a nějaké bratry Karamazovy, tak v 15 vůbec jako nemůžete, jako tam nemůžete pobrat spoustu věcí, že jo? A jinak je poberete ve 20 a jinak je třeba poberete i potom třeba v 35. A takže Rusko se ke mně dostalo přes tu literaturu, kterou jsme měli doma. A já jsem chtěla víc a víc a víc, takže jsem pak si v knihovnách, že jo, dohledávala jiné a jiné autory. Takže ano, prostě můj vztah v Rusku formovala literatura. Potom i prostě dějiny, že jo, nějaká historie té země, a pak už se to rabalovalo, kinematografie, výtvarné umění atd. A vy asi směřujete k tomu, jestli se to nějak proměňovalo, no neproměňuje se můj vztah k Rusku jako k státu, že jo, ten já jsem vlastně, ale jo, já ještě si pamatuju, kromě toho, že si pamatuju Sovětský svaz, tak si samozřejmě pamatuju Gorbačova, Jelcina a pak teda Putina a kdy to začalo tuhnout. Ale to si myslím, že jako lidé, kteří se zajímají o Rusko, vnímali jako velmi záhy, že přituhuje. A takže já taky teď nerozumím, najednou teď se všichni, až teď se bojíme, jo, kvůli nějakým výbuchům, ale ta situace prostě tady byla stejná. To Rusko je nebezpečný stát, je to nebezpečný stát, že jo? Je to autoritářský režim, teď nevím, jak to ten Biden řekl, že Putin je zabiják, cituju to přesně, nebo co to řekl, no je zabiják, prostě má na svědomí smrt těch svých jako oponentů a podobně, jo? Byť jako to nebyl on, kdo stiskl spoušť nebo nasypal nějaké jedy a podobně, takže Rusko jako stát, tam to je samozřejmě pro mě jako velké neštěstí, ale Rusko jako země, nějaká jako geografická, kulturní, tak a prostě, tak to je pořád prostě, nechci říct jako nádhera, že jo, ale je to
je to tak jako rozmanité, pestré a vlastně skoro, já nevím, aspoň teda ti přátelé, které já v Rusku mám, to jsou jako neuvěřitelně vzdělaní a kulturní lidé. Kolikrát si říkám, kam my se na ně hrabeme, jo? Ale samozřejmě každá společnost je rozmanitá, že jo? Takže i v Rusku se najdou jako šílená individua nebo prostě normální lidé, stejně jako u nás, ale mě prostě vždycky překvapí ta ruská inteligence, se kterou my se podle mě nemůžeme ani rovnat, jo. My neumíme tady držet ani příbory, chápete? To je strašně smutné, jo? Ale to spíš asi svědčí o úpadku naší země a naší společnosti než o Rusku, ale prostě ano, já prostě velice lehce odsoudím Putinovo Rusko a nejenom Putinovo Rusko, že jo, tady tu politiku, to ano, ale prostě ta země a mnozí ti lidé, ta si prostě tu svou velikost se všemi těmi problémy, ale samozřejmě si uchovává, ale velikost i tu kulturní, že jo, tak to je prostě obdivuhodné. Mm-hmm. Jaký postoj mají současní Rusové k období stalinismu, k lágrům, k těmto tématům? Je vůbec možné vést otevřený veřejný dialog v Rusku dneska o těchto věcech? No dneska už není. Kdybyste se mě zeptala před 5 lety, tak bych vám řekla přituhuje, nebo před 8. A dneska si myslím, že už to není možné. Aniž byste byla kriminalizovaná a podobně, tak prostě není. No. A kdybyste se dneska měla rozhodnout, jestli jet do Ruska, na čem by to záviselo? Protože vy už zákaz nemáte oficiální, ten už vypršel. Nemám a já jsem byla v Moskvě, takže ne v Rusku, ale v Moskvě vlastně naposledy na podzim 2019, kde jsme v memoriálu pouštěli právě jeden z dílů Čechoslováků v Gulagu. Viděla jsem právě po letech spoustu svých přátel a necítila jsem se tam dobře. Mm-hmm. Jo, bylo to zvláštní a to není o tom, že já bych byla nějaká někdo, kdo je v hledáčku tady těch různých jako služeb a v žádném případě, jo. Já jsem úplně nějaká nicka, já nejsem Petra Procházková, že jo, která může mít problém, když jede do Ruska a podobně, ale stejně já jsem v podstatě tam jedu, mám pocit jako prostě anonymně, že jo, třeba na pozvání ambasády a podobně, a stejně jsem se tam necítila dobře, necítila jsem se tam bezpečně. To jsou takové věci, že vy máte třeba v Moskvě všude Wi-Fi, v metru, kdekoliv, jo, o tom my si tady můžeme nechat zdát, ale nechcete se jako připojit na tu jejich free Wi-Fi, že jo? Nechcete, protože víte, že oni těmi technologiemi vládnou a nevíte, jak je, nebo tušíte, jak je umějí prostě využívat, zneužívat. No. A mám pocit, že se to blíží, že už to prostě nabírá rozměry Sorokinových románů typu Den opričníka nebo ten cukrový Kreml, jo, takové ty jako vize, jako ta dystopie, to Rusko na konci 21. století, které v něčem je technologicky velmi vyspělé, technologicky právě pro ty bezpečnostní složky, že jo, takové ty nepříjemné organizace, a v něčem v tom politickém slova smyslu jako se přibližuje tomu středověku a tomu Ivanu Hroznému a té opričnině a podobně, jo, tomu úplně jako zaostalému způsobu vládnutí společnosti. Mm-hmm.
A to si myslím, že se vlastně tady tyto vize skoro jako naplňují. Mm-hmm. Jak se vysvětlujete ty místy až nekritické obdivující reakce na Rusko u nás? Je to nedostatek informací nebo vědomá volba, že některé informace vytěsňujeme? No, neumím si to vysvětlit. Dovedu to třeba zase pochopit, zkouším se to pochopit u třeba generace mých rodičů a já nevím, třeba dobře, trošku možná k šedesátníkům, u padesátníků už se to tolerovat nedá, že je to prostě něco, že se učili, že ten Sovětský svaz, že jo, vyhráli tu válku a podobně. Oni vlastně zachovávali ten svět v rovnováze, že pořád tady je ta snaha o to mít ty Američany, že jo, Američan a Rus a podobně, jo, ale dneska už je to rozdělení samozřejmě zase úplně jiné, ale oni možná pořád ještě žijí v tomto rozdělení a nemohu se jim divit. Vlastně si říkám, dobře, tak já se trošku víc zajímám o historii a čtu nejrůznější knihy a články a podobně, ale jako to je záliba. Asi nemůžu chtít i po vzdělaném člověku, třeba po chirurgovi, že jo, aby měl zálibu tady v těchto společenských věcech. To znamená, on si ty články nepřečte a pokud to není v tom obecném povědomí, tak se prostě k těm informacím asi nedostane. Nebo se tomu brání, ale já si neumím vysvětlit to pochopení nebo až to jako nadšení u těch mladších ročníků. To si neumím vysvětlit a mám pocit, že nebo pokud se to snažím si nějak vysvětlit, tak mi z toho vychází jenom to, že je to výsledek té propagandy, kterou já ale vlastně nevidím, protože já asi nejsem, že jo, objekt, její objekt, na mě necílí, ale na někoho jako mě to míjí, ale myslím si, že neumím si to jinak vysvětlit. Teda. Neumím si to opravdu jinak vysvětlit, proč někdo obdivuje a zastává se tady tohoto režimu. Já teď ještě trošku zabrousím do vědy, protože abychom trošičku nakousli i nějaké úplně jiné téma, když nemluvíme o historii vyloženě. Která témata z oblasti vědy vás zajímají čistě třeba jako laika, že si ráda přečtete sem tam nějaký článek, který někde vyskočí, nebo se podíváte na dokument? Je nějaké taková oblast? Když jsme se domlouvali, že jo, tak jsme mluvili o té vědě a nějak jako samozřejmě, bylo jakousi jako samozřejmostí, že se pohybujeme v takových těch exaktních vědách a přírodních, že jo, tady vy jste tady hovořili v minulém díle nebo v minulých dílech o... Tam byl vesmír, jsme tam... Vesmír a podobně, jo, teď jako tak jako celou dobu vlastně člověk má pocit, že je tady na té půdě těch přírodních věd nebo takových těch jako exaktních věd, ale já jsem si vlastně uvědomila, že jako absolventka rusistiky já jsem třeba literární vědkyně, že jo, bych mohla být, nejsem, samozřejmě nejsem, ale mohla bych být, takže já mám blíž tady těmto vědám, že jo. Takže spíše ta humanitní část určitě. Protože jsem jako s ní víc přišla do styku, neříkám, že jí rozumím, ale jak si svým vzděláním a k tomu, co já potřebuju ke své práci, že jo, když dělám nějaké ty rešerše vždycky k nějakému tématu, tak samozřejmě sahám po různých jako analýzách třeba literárních děl nebo historických událostí a podobně. Ale paradoxně vlastně já sama funguju spíše, a teď možná teda hrubě zjednodušuju, ale na způsob tady těch exaktních věd, že máte prostě nějaký systém,
ve kterém jsou určitá daná pravidla a nějaké postupy, že jo, ať máte třeba chemii nebo nějaké vzorečky, anebo asi nejjednodušším způsobem se to dá vysvětlit šachy, veme si šachy, že jo, prostě 64 políček, máte jasně daná pravidla, jak táhnou určité figury, jaké tahy můžete dělat, jaké rošády můžete provádět atd. A přesto prostě je ta hra neuvěřitelně kreativní, nabízí se vám prostě neskutečný počet možností, jak ty šachy hrát. Jo? Ale jsou tady ty mantinely, jasné, jo? Jako přesné, takže jste v nějakém tom poli, opravdu jste na té 8x8, že jo, na té šachovnici, ale tam můžete úplně se prostě jako rozletět. A takhle já si nějakým způsobem velmi laicky představuju ty exaktní vědy, jo, že to může být ta matematika, nebo ta fyzika, nebo ta chemie, něco, co jde úplně mimo mě, ale úplně mimo mě. A vlastně to nevidím v těch literárních vědách a podobně. To je na mě už moc abstraktní, obecné, některé ty úvahy a jsem v tom trošku ztracená, jak až se dají jako interpretovat některé věci a teď si člověk může říkat, jestli to není za hranou. Takže ač jako jsem to vystudovala a mám k tomu vlastně blíž, tak funguju spíše právě na tom jiném principu, a sice jasná pravidla, jasné mantinely, které umožňují tu jako neuvěřitelnou kreativitu, tu možnost toho jako rozletu, ale v těch mantinelech. Mm-hmm. Kdyby vám jakákoliv věda, ať už z humanitní části, z exaktní, mohla odpovědět na nějakou otázku, přinést odpověď nebo vynález, který by vyřešil nějakou věc, tak co byste si přál? Co byste si od vědy objednala? To je taková sci-fi otázka. Klidně se nemusíte držet toho, co je třeba reálně možné, což my konkrétně asi ani nevíme. No víte co, já mám úplně tu dětskou, takovou tu... Já nevím, jestli by to dospělý člověk jako vyslovil takhle jako naivně. A mě by opravdu zajímalo, jako jestli je ten Bůh, a teď přesně směřuju k tomu fousatému pánovi, že jo, na obláčku. A někdo řekne, že ano, já věřím v nějaké ty energie a podobně, že jo. A mě by to teda opravdu zajímalo, a strašně bych to chtěla, a tuším, jaký je asi výsledek, ale stejně bych to chtěla vědět, jestli tam někdo je, a nebude to asi ten pán prostě, nebude to tam to nebe a nebude tam ta brána, ale stejně bych chtěla nějaký jako důkaz možná, že tam není, protože to mě vlastně zajímá, ale jako uvažuju jako čtenářka té dětské Bible, že jo, a těch obrázků. A to bych chtěla vědět. A pak ještě bych potřebovala nutně vysvětlit něco, co vůbec prostě nedovedu pochopit. Ten čas v tom lidském životě. Prostě, že jak to, že když ještě nedávno jste byl dítě, že jo, tak dneska už máte, v mém případě ne, ale jo, nedávno ještě jste prostě se svým bratrem byl dítě a dneska on má prostě dítě, které je vy, když jste byl nedávno to dítě, tak to je něco, co vůbec nedovedu pochopit. Prostě ten čas, ten lidský život. A já nevím ani, jestli se to dá nějak vysvětlit a ani nevím, co se na tom má vysvětlit, ale to je něco, co mě úplně vlastně mě to znervózňuje a nevím si s tím rady. Tak nevím, jestli by mi mohli vědci s tímhle pomoct. Tak možná se dočkáme doby, kdy přijdou s něčím, s nějakou odpovědí nebo možností. Bylo by to hezké. Já nevím, jestli bych tu odpověď možná i chtěla slyšet, ale no vlastně chtěla. Co je to hlavní, co vás žene dál za dalšími aktivitami, projekty? No,
co jiného člověku zbývá, že jo? Jako člověk jako musí někam směřovat. Takže taky já někam musím směřovat v tom čase, který nechápu, že jo? Jak to tak jako všechno plyne. Tak ten čas jde dopředu, tak člověk taky musí jít dopředu. A aby jenom tak jako nepromarnil ten čas, tak musí dopředu nějak smysluplně, podle mě. Tak by měl, pokud má ty možnosti a schopnosti, tak by měl něco vytvářet, že jo. A pokud vlastně v uvozovkách jenom, to jenom je tam opravdu špatné, v obrovských uvozovkách, jako dělá nějakou práci, jakoukoliv práci vlastně, no tak vlastně je vlastně naše skoro až jako povinnost, že jo, všechno, co děláme, dělat co nejlíp prostě, úplně s tím maximálním nasazením. No a to je vlastně to, co mě žene dál, no. Jako dělat ty věci s maximálním nasazením. Tak. V tom čase, který plyne, a zase jsme v tom kolotoči, kterému nerozumím, že plyne, ale já musím plynout s ním a musím teda něco, co bych chtěla vytvářet a tedy a tedy. A to vytváření něčeho smysluplného nebo něčeho cenného, těch hodnot, když to, ne, nebudeme požívat toho slova, prostě to vytváření, ta tvorba, je ten cíl, proč děláte, co děláte, aby něco zůstalo, aby něco bylo? Ne, to není, no cíl je, a zase, můj cíl je, samozřejmě, že chci, aby to, co já vytvářím, v mém případě filmy, změnili svět. To prostě chcete změnit svět. Co to znamená změnit svět? Už jenom to, že třeba ovlivníte jednoho člověka v jeho směřování, v jeho uvažování. Váš film někoho osloví tak, že prostě svůj další život směřuje určitými kroky. Což se mi stalo? No to je úplně ta, jako, to nejvíc, že jo? Co jako já mohu svými filmy dosáhnout. Takže ano, já mám takový jako velice skromný cíl, aby mé filmy změnily svět. Já vám pro teď moc děkuju. My se teď rozloučíme s našimi posluchači a diváky mimo Patreon, protože mám ještě pár otázek na vás, které tedy naši posluchači a diváci najdou na našem Patreonu. Pokud pro vás vědárna nebyla smrtelná nuda a naopak se vám líbila, tak nás podpořte komentářem, lajkem nebo odběrem a jestli se chcete podílet na dalších dílech vědárny, tak zaměřte na náš Patreon. A ať se děje, co se děje, hlavně buďte zvědaví.